Do hnědé nádoby na bioodpad patří zbytky zeleniny, zbytky ovoce, tráva, listí. Kuchyňský odpad ale pouze z rostlin, zbytky pečiva a obilovin. Co do této popelnice nepatří, jsou kosti, odřezky masa, kůže, stolní oleje, tuky, rostliny napadené chorobami nebo potraviny balené. To znamená, nesmí tam přijít do toho plasty, sklo, kovy, kameny. Nepatří do toho papír, nepatří do toho kompozit. A důležitá věc, nepatří do toho trus z masožravých zvířat. To znamená, kočkolit, psí exkrementy, do těchto návod nesmí přijít. Ideální stav, odpad zeleně, čistý, můžeme s tím vzít. Nádoba nepřetížená. Vlastní nádoba může mít hmotnost až 60 až 70 kg podle druhu nádoby. Nádobu, kterou nesvezem, tak buď to nevhodný odpad, nádoba přetížená, máme váhu na vozidle a můžeme si ji zvážit. Děláme to opravdu v tom případě, že ta nádoba nejde utáhnout nebo nejde zvednout.